Takže, chov pískomila. Úplně jednoduché, když se budete řídit těmito 5 kroky. Krok číslo 1. Zrní. Mají nejradši slunečnicové semínka, dýňové semínka a kukuřici. Druhý krok. Voda. Stačí měnit jednou za 2 nebo 3 dny. Třetí krok. Podestýlka. Nejvýhodnější je plyny anebo seno. Čtvrtý krok. Musí mít velký výběh, aby se mohli proběhnout. A 5. krok. Možnost broušení zubů. Nejlepší je větvička z jabloně, anebo úplně postačí obal od čaje. Jak vidíte, já už ho mám tady rozkousaný od nich. Takže pokud se budete držet těmito kroky, tak určitě budete mít dobrý chop. Jo, a ještě nesmí být sám pískomil, protože pak může začít kousat, bude se cítit sám. Takže je aspoň minimálně 2 mít. Tak to je prozatím vše.